Krásný dobrý den, sledujete televizi Barrandov a právě teď začíná Česká tajenka. Soutěžní klání, které si doufám v pohodě vychutnáváte u vašich televizních obrazovek. Rád bych také přivítal naše dva dnešní soutěžící. Vítám Zuzku, hezký dobrý den. Dobrý den. A vítám také Honzu, dobrý den. Dobrý den. Honza je vítěz minulého soutěžního kola. A propo, ať si dáme tu historii úplně přesně. Poprvé se vám to moc nepodařilo, ale po druhé jste perlil jedna radost. No a dneska si jdete pro další vítězství. No, ale ta směnána nestála za moc, tak dneska to zkusím. Ale to se stane. Vždycky to je jako nahoru a pak dolů. Ale my jsme gentlemani, představíme Zuzku. Souhlasíte? Můžeme. Zuzko, dobrý den. Dobrý den. Vítám vás opět v České tajence po tom půlroce. No a povídejte, odkud jste přijela, co vaše děti, rodina? Přijela jsem z Prahy, mám tři syny, přítele, dva pejsky. Co bych ještě mohla Kdo je nejhodnější z té rodiny? Všichni jsou hodní. Jo. Všichni jsou hodní, nikdo nezlobí, dělaj mi radost, jsou všichni hodní. Ty pejskové neutíkají? Občas. Občas, ale když zavoláte, tak se vrátí zpátky. Ano. Dobře, co koníčky, práce? Já jsem doma, věnuju se rodině a mezi moje koníčky patří zahrádka, cestování, chození do lesa na houby. Zahrádka, na co se doma nejvíc pyšníte? Sázíte vlastníma rukama nebo přijíždí vždycky zahradníci a vy řeknete, no tak tohle mi udělali? Ne, vlastníma rukama, všechno sama. Zelenina, ovoce, rajčata, ano, okurky? Rajčata, okurky, česnek, cibule, brambory. Teda vy sem máte, vy si to užíváte. Užívám. No a když jsou letní dny nebo podvečery, kam si sedáte na vaší zahradě? Na terasu nebo jdete někam pod strom? Na terasu, samozřejmě na terasku pěkně a posezení s rodinou, to je to nejlepší. S tím naprosto souhlasím. Já doufám, že stejnou pohodu, jako u vás na terase, budete mít tady u nás v České tajence. Já doufám, že jste se dívala pravidelně. Ano. A že máte nastudováno, jste připravená tady šampiona porazit, ano? Pokusím se. Uvidíme. Vítám vás ještě jednou, dobrý den. Dobrý den, děkuji. Honzo, připomeňte se všem našim televizním divákům. To takže je mi 30 let, jsem z Prahy. Mým povoláním je ježdění pro taxislužbu v Praze tady. Mám měsíční dceru, přítelkyni. Kdo je hodnější, přítelkyně nebo dcera? No, když spějí, tak jsou obě stejně hodní. No, to samozřejmě souhlasím. Řekli by to samé o tatínkovi? Já myslím, že určitě. Dobře, vaše koníčky, když vám zbývá čas, protože vím, že vaše povolání je náročné. Tak, a když mám čas, tak si jedu s kamarády zjezdit na motokárách. Občas procházky s kočárkem. Sledujete Formuli 1? No, to moc ne, se přiznám teda. Aha, dobře, fotbal? Jo, ten jo. Komu fandíte? Já jsem Spartan, takže... No tak, to jsme asi dva v tomhle studiu. Dobře, pojďme se do toho pustit. Pranostiky na březen. Já vám přeji hezký den, no a ať se nám to dneska všechno vydaří. Ať se dobře bavíte u té České tajenky. Pranostiky zahajuje Honza a můžete se do toho pustit. Startují prvních 5 minut a první soutěžní kolo. Tak jele jako Lucie. To jste začal dobře. Zuzko. T jako Tomáš. Honza? No, jako... Natálie. Konečně. D jako Dana. P jako Petr. Zuzana. K jako Karel. S jako Simona. M jako Marie. Co to je za pranostiku, Honzo? B jako Babička. V jako Vladimír. Měkké I, H jako Honza, Ř jako Řípa, E jako Emil, Z jako Zuzana, U jako Uršula. Hledáme pranostiku na březen. R jako Radek. Můžu hádat? Jistě, že můžete hádat, proto jsem se na vás tak významně podíval. Honzo, jak jste na tom vy? Víte a nebo nevíte? Zuzka by ráda hádala. O, nevím jedno slovo, takže nejste nechám. Si jistý a dobře děláte, máte nějaké body, abych o ně nerad přišel. Zuzko, je to na vás, vy vlastně neriskujete. První pranostika na březen v podání Zuzany. Sníh v březnu. No a teď jsem na vás. Škodí osení i v jiné révě. Posílám vám láhev toho nejlepšího vína. Je to tak, je to dobře. Je to vaše pranostika a také vaše body. Stav je téměř vyrovnaný. Pokračuje Zuzka další pranostikou na měsíc březen. A jako Alice. E jako Eva. O jako Olina.
R jako Radim. Honza. Měkké I jako Ivan. P jako Petr. T jako tatínek. U jako Uršula. L jako Lucie. S jako Stanislav. K jako Karel. H jako Honza. Sám jste na sebe narazil. Zuzka. N jako Naďa. Č jako Čeněk. Prosím písmeno. Už mi to tady moc natahuje. D jako Dana. Bohužel vedle. Honza. Ž jako Ždížala. Správně. Ch jako Chrudoš. Mhm. T jako Čulpas. Jak to bude s touto pranostikou? Minuta 30 do konce. R jako Radim. Bohužel, Zuzka. Minuta 18. Já potřebuji písmenko. Vidím na vás, že si to přeříkáváte všechno hezky, ale nemusíte mi říkat celý tvar, stačí jedno písmeno. A pokud možno to správné. D jako Dana. Ne, Honza. B jako Babička. No vidíte. Ř jako Řípa. Z jako Zuzana. V jako Vladimír. Protože je to vaše pronostika, zkuste si ji přečíst pěkně. Panská láska, ženská chuť a březnové počasí není stále. Naprosto přesně. Body jsou vaše. Gratuluju, Honzo. Dobrý výkon. A jste podle pravidel opět na tahu a hádáme další pronostiku na březen. Takže A jako Alena, E jako Emil, B jako Babička, Z jako Řípa, Z jako Zuzana, N jako Natálie, měkké I jako Ivan, M jako Maminka, S jako Stanislav, D jako David. Skončilo nám první soutěžní kolo, ačkoliv tu třetí pranostiku jsme tak úplně neuhádli, ale my se k ní propracujeme pomalu a jistě, když vám napovím. Jestli březen kožich stáhl, duben rád by po něm sáhl. Výborně. To jsme dali, ale nějaké ty body jste získali. Musím říci, že to bylo velmi vyrovnané. Oba dva jste bojovali skvěle, akorát na konci se Honza utrhnul a získal pár bodů navíc. V prvním kole Zuzka 2350 bodů a Honza 4600. A přichází ten oblíbený slastný okamžik, kdy se budete kochat cenami, které vám nabízím. Teď konkrétně Honzovi, protože jste vítězem a po právu vám toto právo náleží. Tak jdeme na to. Nabízíme vám poukaz v hodnotě 2000 korun od internetového obchodu Americká kosmetika, který nabízí produkty Paula's Choice, které se prodávají v Čechách více než rok. Historie značky ale sahá až do konce minulého století. Produkty Paula's Choice jsou 100% bez přidaných barviv a parfému, tedy vhodné i pro alergiky. Ceny věnoval vihrostroj.cz, tedy společnost, kterou najdete také na facebookových stránkách. Dále mám pro vás připraven tlakový hrnec, Honzo, nebo spíš možná pro vaši přítelkyni. Cenu do soutěže věnovala firma Orion, český obchod pro domácnost, která v síti více jak 100 prodejen nabízí nejširší sortiment potřeb do kuchyně, koupelen a také domácností. Cílem společnosti je prodávat kvalitní a cenově dostupné výrobky. Orion podporuje český trh a české výrobce. Tolik k tlakovým hrncům. No a pak vám ještě nabízím vrtačku. Typicky mužskou cenu. Je to z internetového obchodu okolo zahrady, kde naleznete skutečně vše, co vaše zahrada či dílna potřebuje. Firma s více jak desetiletou tradicí nabízí od drobného zboží, jako jsou zahradní nůžky, sekery, kladiva přes elektro a akunářadí, zahradní techniku, travní sekačky a vyžínače až po čerpadla, kompresory, tlakové myčky či zahradní traktory. Rozvoz zboží po celé České republice je pro tento internetový obchod okolo zahrady samozřejmostí. Tak co si vyberete? Takže pětku zkusíme. Číslo 5.
5 volných polí a vy jste se vytáhl zrovna to, kde nic není. Honzo, proč mi to děláte? Ale Zuzka má možná radost. Zase, kdybyste vyhrála, tak zase máte víc možností. Ne, Zuzka to tak nebere. Ne. Tak jsme připraveni do druhého kola? Ano. Jsme zahřátí na provozní teplotu? Dobře, pojďte s námi do další části soutěže Česká tajenka. V tenisové terminologii by to byl druhý set, ve fotbale druhý poločas, ale před námi je teprve druhá část, nebo druhá třetina, chcete-li, dnešní České tajenky, ve které máme docela zajímavé téma. Známé osobnosti o mužích. Jako první tady máme naprosto skvostnou a krásnou herečku Liz Taylor. Tedy co řekla o mužích? Zuzko, začínáte vy a ať se vám daří. Tak L jako Lída, K jako Karel, T jako Tomáš, R jako Radim. A může Honza? N jako Natálie, P jako Petr, M jako Martin, R, teda... Jste se opravil, nedal jste to v celém tvaru, správně uznávám. Děkuju. S jako Standa. D jako Dana. Můžete samozřejmě. A jako Alena. Měkké I jako Ivan. E jako Emil. O jako Olina. H jako Honza. Bohužel, Zuzko. B jako babička. Můžu hádat témku. Honza chce hádat, dobře. Nevím, jestli to je příliš brzy, ale jste jednoznačně plnoletý, o svém rozhodnutí pochybovat nebudete a přeju vám, aby se to podařilo. Ale Zuzka musí říct, jestli budete hádat vy, anebo právě Honza, aby získal body. Co vy na to? Nechám hádat. Dobře, hádá tady Honza. Co řekly známé osobnosti o mužích? Co řekla Liz Taylor? Nejdůležitější muži v mém životě byli psi a koně. Skvěle. To se podařilo, Liz má specifické názory, pojďme pokračovat dál. Co pak řekli známé osobnosti o nás, o mužích? Barbara Streisand. Dneska si muž myslí, že je gentleman. Honzo, pokračujte. A jako Alena. E jako Emil. O jako Olina. Měkké I, Ivan. D jako Dana. K jako Karel. Y, Z jako Žížala, N jako Natálie, U jako Uršula, T jako tatínek, S jako Stanislav, P jako Petr, L jako Lucie, Č jako Čeněk. Zuzko, jste vy na tahu. J jako Jana. Nutně potřebujete body. M jako maminka. Ano. Barbara Streisand řekla, dneska si muž myslí, že je gentleman, ano? Z jako Zdena. Ano. B jako babička. Co dál? Vás tak trochu napínáte. Poprosím písmenko. Čas běží. Nevím co. Tak něco střelte, když nevíte. H jako Hana. Bohužel ne. Honza může? R jako Radim. Aha.
Co dál? Můžu hádat? Jistě, že můžete hádat. Honzo, necháte to Zuzce? Jo, nechám. Dobře, Honza vám to nechá, tak pojďte do toho. Barbara Streisand řekla o mužích. Dneska si muž myslí, že je gentleman. Když vyjme cigaretu z úst, než ženu políbí. Je to doma. Trefili jsme to. Máme 24 vteřin na poslední citaci známých osobností o mužích. Milan Kundera řekl, svést ženu to umí každý hlupák. Zuzko, a rychle, pojďte. A jako Alena. 14 vteřin. O jako Olina. L jako Lída. E jako Emil. K jako Karel. Honza ještě. Měkké I jako Ivan. I vám uznáme, měl jste tam dvě, ještě 100 bodů jste získal, ale tento citát ještě nemáme. Ještě jsme ho neodhalili, zkusíme se k němu propracovat. Milan Kundera řekl, svést ženu to umí každý hlupák, ale umět ji opustit, míříte správným směrem, podle toho se pozná zralý muž. Opět moudrá slova moudrého muže. Jak dopadlo druhé soutěžní kolo? Já si myslím, že jsme se dobře bavili. Zuzka ta tady vždycky přemýšlela nahlas. Já jsem vás slyšela, jste si říkala, to tam dám, to tam nedám, nevím, jak to dopadne. Tohle je špatný, tohle tam nejde. Já to mám tady jako přímo úplně. To mě baví, to je zase jiný způsob prožívání naší soutěže. Vy jste získala 2400 bodů. No a Honza, ten se zase poklapil 4150. Honzo, vy jste teď na vlně. Tak ať se vám daří dál a právě proto vám budu nabízet ceny, ale aby to nedopadlo jako v tom kole minulém, že jste si vytáhl nic. Tedy co pro vás mám? Ceny věnoval vyhrostroj.cz. Je to společnost, kterou najdete také na facebookových stránkách. Mám pro vás poukaz na 2000 korun do internetového obchodu Americká kosmetika, který nabízí produkty Paula's Choice, které se prodávají v Čechách více než rok. Historie značky ale sahá až do konce minulého století. Dále vám nabízím tlakový hrnec. Cenu do soutěže věnovala firma Orion, český obchod pro domácnost, která v síti více jak 100 prodejen nabízí nejširší sortiment potřeb do kuchyně, koupelen a domácností. A do třetice všeho dobrého, pamatujete si, co to je? Vrtačka. Z internetového obchodu okolo zahrady, kde naleznete skutečně vše, co vaše zahrada či dílna potřebuje. Firma s více než 10letou tradicí nabídne úplně vše pro vaši dílnu či zahradu. Ceny věnoval výhrostroj.cz. Tedy, Honzo, jedno nic už máte, to druhé bych vám rozhodně nepřál, ale pak tady máte ještě další tři možnosti, dohromady 4 volná pole. 1, 2, 3, 4. Co? No počkejte, kterou cenu chcete? Já bych bral ten tlakový hrnec. Jo, vy jste hejdlo. Já jsem čekal jako chlap řekne vrtačku, abych doma přiděl v obrázky a tak dál. To už mám. No tak budete mít dvě, budete vrtat obouma rukama. Jdeme do toho, 1, 2, 3, 4. Tak trojku. Dvakrát je hrám a dvakrát si vezme nic. Honzo, jak to děláte? Proč to děláte? No nevadí, zase máte štěstí v lásce, ne? Určitě. A zase ve hře se vám daří. No, k tomu se vlastně dostaneme. Dobrá, my jsme připraveni, pojďme se pustit do třetího soutěžního kola. Tohle je Česká tajenka. Před námi je poslední třetí soutěžní část České tajenky, pak už se vyrazí přímo na procházku do růžového sadu, kterému říkám tajně směnárna, kde se vydělávají krásné a velké peníze. Ale jak to zatím vypadá? Zuzka bojuje, má 4750 bodů. Jste spokojená? Ano. Dobře, já bych taky byl, já bych nahral 500 bodů a byl bych rád. No a Honza, tomu se daří o poznání víc, 8750 bodů, ale musím k tomu dodat 100%, že Honza má taky dvakrát nic, že se dvakrát netrefil do ceny, ale věřím, že kdybyste teď vyhrál, tak je naprosto jasné, že ta cena tam bude, protože ty nic jste si už vybral definitivně. Ale kdo ví, třeba teď vyhraje. Zuzka, nechme se překvapit. Před námi jsou Murphyho zákony o opravování. Tak Honzo, pojďte jako první, jako muž se do toho pustit ve třetím kole. Startuji 5 minut. O, takže D jako Dana, L jako Lucie, K jako Karel, Ž jako Žížala, S jako Stanislav, Y, E jako Emil, Je jako Jan. Zase jste na sebe narazil. Nejsem tam, no. Zuzko. T jako Tomáš. Z jako Zuzana. U jako Uršula. P jako Petr. Ano.
Co dál? Sám B jako Bára. Honza. Měkké I jako Ivan. Tudy cesta vede. No jako Natálie. A jako Alena. V jako voda. O jako Olina. Š jako Šárka. Můžu hádat? Tady bylo to hádání dřív, než to písmenko, které jste řekla. A proto nevím, jestli tam bude nebo nebude. Honzo, budete hádat vy, nebo dáte prostor Zuzaně? Já to zkusím. Vy to zkusíte. Murphyho zákony o opravování. To jest zadání, na které se těším, že ho rozluštíte. Jdeme na to. Když vše ostatní selže, přečtěte si návod. Je to tak. Výborně. Čtete návody? Moc ne. Já taky ne. No. A vy? Taky ne. Taky ne. No, tak na co je píšu. Murphyho zákony, ještě se něco zasekne. Jděte na to silou. To je další zadání pro vás, Zuzko. Můžete. L jako Lída. K jako Karel, T jako Tomáš, A jako Alice, D jako Dana, Y, Ž jako Žížala, S jako Stanislav, E jako Emil, O jako Olina, J jako Jan, N jako Natálie, B jako Babička, Měkké I jako Ivan. Ano. V jako Vladimír. Můžu hádat? Hádání od Zuzky. Honzo, popřemýšlejte. Murphyho zákony. Jestliže se něco zasekne, jděte na to silou. To je ta úvodní věta a vy to musíte doříct. A kdo to dořekne? Honza nebo Zuzka? Já to zkusím. Zkusí to Honza. A dobře jste to zkusila. Jen tak do toho. Prosím. Když se to rozbije, stejně byste to museli vyměnit. Je to dobře, je to správně. Četl jste to trošku nejistě, ale přitom jste věděl. V pořádku, máme to tam, body jsou vaše. A třetí, Murphyho zákon o opravování. Jdeme na to a opět vy podle pravidel, Honzo. A jako Alena, E jako Emil, měkké I jako Ivan, O jako Olina, U jako Uršula, V jako Vladimír, R jako Radim, Č jako Čeněk, T jako Tatínek, M jako Marie, S jako Stanislav, L jako Lucie, D jako Dana, K jako Karel, Ž jako Žížala, V jako H jako Honza, jestli se můžu opravit. Můžete, pochopitelně. N jako Natálie, Ř jako Řípa. Co pak tam máme na tom posledním poli? Z jako Zuzana. A to je správně. Tedy Murphyho zákon o opravování. A já vás, Honzo, poprosím, abyste mi to hezky odrecitoval. A teď hezky sebejistě, protože jste to už krásně vyluštil. V určitém okamžiku se z každého nářadí stává kladivo. Je to tak, je to pravda. A když nepomůže návod, pomůže vždycky hrubé násilí. Teda to asi není pravda. To funguje. No. Dobře. Co nejde silou, jde ještě větší silou. Ano, je, děkuji, jste můj člověk. Dobře. Skončilo třetí soutěžní kolo, Zuzko. Vy jste získala 6 bodů. Vám se teď nějak nedařilo? Ne. Nedařilo, nevadí, ale zase jste se hezky usmívala. Honza zase získal 8350, myslím si, že to je váš naprosto exkluzivní, excelentní výkon. To se vám snad nepodařilo nikdy v rámci jednoho soutěžního kola. No to ne. Ono je taky těžké bojovat se soupeřem, který je na vlně, kterému se daří. Na co sáhne, to se mu prostě vyvede. Honzo, gratuluju k vítězství ve třetím soutěžním kole a mám jednu jistotu. Teď určitě budete mít jednu cenu, protože už dvakrát máte nic. A proto vám nabízím cenu, kterou věnoval do soutěže vyhrostroj.cz. Za prvé, je to poukaz v hodnotě 2000 korun do internetového obchodu Americká kosmetika, který nabízí produkty Paula's Choice, které se prodávají v Čechách více než rok. Dále vám nabízím
tu cenu, po které toužíte, tlakový hrnec. Cenu do soutěže věnovala firma Orion, český obchod pro domácnost, která v síti více jak 100 prodejen nabízí nejširší sortiment pro potřeb pro kuchyně, koupelny a také domácnosti. A do třetice vrtačka, vy už doma jednu máte, já vím, ale přesto vám ji nabídnu, je z internetového obchodu okolo zahrady, kde naleznete skutečně vše, co vaše zahrada či dílna potřebuje. Je to firma s více jak 10letou tradicí. Vím, že chcete nejradši tlakáč, ale vím, že teď to určitě něco bude. 1, 2, 4. Dvojku. Dvojka. A vy máte ten tlakáč, vy jste si ho psal. Tak vám gratuluju, máte ho doma. Super. Zuzko, pojďme my rozkliknout poslední dvě pole, které si dáte. Tak já si dám trojku, jedničku. Jedničku a chcete co? Poukaz. Poukaz a já chci na čtyřce vrtačku. Tak to máme zrovna v obráceně, nevadí. Skončili jsme, jasná zpráva letí k vám, kteří se díváte na Českou tajenku. Jak to dopadlo? Zuzka, 5350 bodů, krásné druhé místo. Jste velká bojovnice, ale hold tady se soupeřem, kterému se daří úplně všechno, na co sáhne, kromě teda těch cen, protože tam má dvakrát nic, už jsem to zmiňoval, tak ono je to těžké bojování. Zde máte cenu útěchy, je to předplatné časopisu Sedmička na čtvrt roku. Děkuji. A prosím, přijměte mou gratulaci. Děkuji, že jste přišla do České tajenky a tamhle do kamery číslo 3, prosím, pozdravení pro vaše kluky. Tak, já bych chtěla pozdravit celou moji rodinu, moje 3 syny, kamarády, přátelé a všichni ty, co mi drželi palce. Děkujeme moc a zase třeba za půl roku nashledanou. Mm-hmm. Děkujeme. Dámy a pánové, drazí televizní diváci a Honzo, kam jdeme teď? Vydělávat peníze. On to řekl Honza přesně. Přesně přímo pragmaticky. Ano, jdeme vydělávat peníze, ale my musíme říct, jdeme do směnárny. Za chvilku. Všechny diváky televize Barrandov vítám v pořadu Česká tajenka, který dospěl do svého velkého finále, které se jmenuje Směnárna. Tu směnárnu si dnes doufám vychutná Honza, protože vy, dá se říci, máte dneska tak trochu reparát, je to tak? No. Minule se vám to moc nepodařilo, vy jste byl velmi rozladěn, velmi nešťastný z toho, ale to se tak stává, zase se vám dařilo v soutěži a teď se vám zase dařilo v soutěži a tím nechci jako předpovídat, že se vám to znovu nepodaří. Teď vím, že tam bude minimálně 5 odpovědí správně. Cítíte to stejně? To by bylo fajn, no. To tak bude, nebojte se. 90 vteřin, 10 soutěžních otázek, v každém slově jedna nápověda. No a protože jste byl opravdu pilný, tak jste vydělal 17 100 bodů a každá správná odpověď pro vás znamená 1710 korun. Můžeme do toho jít? Můžem. Dobrá, právě teď startuje Honzova směnárna. Pozdrav námořníka. Ahoj. Ahoj. Ano. Sičí z trouby ven. Plyn. Mhm. Oděv pro mumii. Dál. Obvaz. Obvaz. Jo, no, nevycházelo. Věděl jste to. No. Manuální pohon lodi. Pádlo. Super. Zbratřech. Nedostatková rostlina. Dál. Šafrán. Otázka číslo 6. Návod pro kuchaře. Máte dost času. 40 vteřin. Recept. Ano, no vidíte, podařilo se. Kalhoty pro batole. Dupačky. No jasně, vaše téma. Kvete na Vánoce. Dvě vteřiny. Teď si nespomenu. Jdeme dál. Barborka. 15 vteřin na dvě otázky. Drží skobu ve zdi. Moždinka. Super. A poslední. Důstojnická čepice. Ježišmarja. A je to brigadírka. Honzo, vy jste dokonce překonal mé očekávání. Je tam 6 správně. No a už jenom váš pohled na tu částku znamená velký úsměv. Co vy na to? No, už je to hodně lepší, než na tuhle částku předtím. Musíte jezdit tak 14 dní, ne aspoň. Nedělám si legraci. Tak 3 dny.
Tři dny, dobře. 10 260 korun vaše dnešní výhra. Gratuluji. No a jdeme se rozhodovat. Zde je obálka, ve které je hotovost, která je včetně té dnešní výhry s tou půlkou z minula, která činí dohromady 12 195 korun. Když se rozhodnete a půjdete domů, ovšem nabízí se varianta B. Vezmete si polovinu z dnešní výhry, přidám to k tomu, co tady máte z minula a u mě budete mít do příštího kola schováno 7065 korun. Pro co se rozhodnete? No, mě doma říkali, že když to bude víc jak 10, takže mám skončit, ale já jsem hravej, tak já to zkusím ještě. Je to tak, těším se na vás. Mějte se hezky, Honzo, nashledanou. A na vás se také budu těšit u příští České tajenky. Nashledanou. Je to hráč, je to hráč. Takže obálku si beru, jo?